Čau lidi, vítám vás u dalšího videa z Grafka po dlouhé době a dneska si zahrajeme za Artyho a Solo Showdown. Nebudeme to ukecávat a jdeme na to. Dobrý, šlo to nebo ne? Dobrý, já jsem se jenom bál. Dobrý, ve vodě nic nežije, tak je to furt. Ne, já si myslím, že i ten ve vodě něco žádné v té malinký vodě. Že minule jsme tady měli nějaký potvůrky, Ta semnice, kámo. Ne, to jsou taky impulsy, víš, jako záleze do Oh. Red poster. Ale možná. Ale nemusím vůbec mluvit o tom, co mám naplánovaný na sobotu. Tak tam si to máš dlouho, Váro. Dobrý.